Zdravím. Inspirací k natočení dnešního videa byla včerejší návštěva, nebo ne návštěva, ale potkání, setkání s mým známým, který se chlubil, jak krásnou, ale nádhernou jedličku pořídil. A tak jsem mu jako nechtěl moc brát iluze, ale samozřejmě, když jsem si jedličku jeho prohlídnul, tak jsem zjistil, že se nejedná o jedličku, ale že to je douglaska. Ono na první pohled ty stromky vypadají možná stejně. Mají oba ty stromky mají takhle, dalo by se říct, to žilkování bílý ze spoda na jehlicích, jo, což se vlastně pozná jedle bělokorá. Nicméně v každém případě jsou tady dva prostě takový znaky, jak rozeznat jedly od douglásky a nenechat se tak napálit, protože samozřejmě i ta cena tam bude trošičku jiná. V první řadě je to, že jedlička je v celku chudej strom, má málo větví, když to douglaska je taková košatá, bohatá, nádherný vánoční stromeček, přímo jako z mrazíka. A úplně tím nejzásadnějším rozpoznávacím znakem je ten, že jedle má dokonale hladkou kůru. Od spoda až prostě po špičku má dokonale hladkou kůru. Douglaska, ta má po kmínku takový pokolice, takový bradavice, nebo jak to nazvat. A když se na ně máčkne, tak z nich vyteče smola. Jedlička je poměrně vzácný stromeček v dnešní době. Douglaska, to je strom, který prostě se dneska ve velké míře pěstuje, protože strašně rychle roste. Hodně rychle přibývá. Jo? To, že má douglaska po sobě pokvice, to je vlastně hlavně teda v mládí, protože když už je ten strom veliký, tak potom už se mu kůra začíná trošičku jakoby onačit a začíná být vrstvená, začíná být jakoby taková do výšky, něco podobného jako má borovice. Já tady žádný takový vysoký strom prostě douglásky nemám, ale mám tady ani ne ten malej, ale takový nějaký jako ten přechod. Tak já vám to teď ukážu. Jděte na to. Samozřejmě už jsem se tady před chvilkou ty stromy obcházel a díval jsem se na to. Takže, teď jsem trošičku osněn od světla z kamery, ale snad to vám to dobře ukážu. Takže, no nevidím nic, nevidím furt ještě nic, ale tadyhle je poklice, jo, tadyhle. Tadyhle taky někde jsem viděl, jo, vidíte, tady je poklice, tady. A zkusíme na to nějakým způsobem takhle máčknout. A vidíte, jak se vytekla ta voda, ta smola, ale teď ji mám nalepenou na prstě. Jo, takže tohleto prostě takhle se pozná bezpečně douglaska, jo. A tady vidíte, že už od spoda už začíná jako mít ten kmínek takovej vrázčitej. To už je prostě, jak jsem říkal, znakem toho, že ten strom jako už je starší a že dostává tu kůru prostě jinou. Jo? Ale vy, když si půjdete koupit vánoční stromeček normálně do nějakého obchodu nebo do nějakých školek lesních, tak prostě tu jedličku od douglásky poznáte podle toho, že má po sobě tyhle ty pupeny. Já teď ještě projdu les a budu se koukat dál, jestli by něco našel jiného, který bych vám ukázal. Jo? Protože tohle jsou opravdu jakoby o toho slejší stromy. A já jsem záměrně šel dneska k těm stromkům, protože jsem si je pamatoval, že tady rostou. Ale už jsem si nepamatoval, jestli to bylo před dvouma, před třema rokama, když jsem je viděl. Nebylo to tak dlouho. A podívejte se, jaký už jsou z toho stromy. Jo. Tohle to už jsou prostě nádherný velký stromy. Takže prostě fakt je to hrozně hodně rychle rostoucí dřevina. Jo, proto je teď hodně tady pěstovaná. Jinak samozřejmě, proč se jmenuje douglaska, to si každý vygoogluje, je to podle člověka, který to sem do Evropy z Ameriky přivez, je to vlastně nepůvodní druh stromu. Jo? Jedle, bělokorá, ta je původní, kdežto douglaska, ta je z Ameriky. Jinak, co se týká těch jedlí, těch samozřejmě je spousta druhů. Já jsem si teď byl sám kupovat jedli kavkazskou. Jo? Je to samý krásně hladký kmínek, možná vám to potom doma ukážu, nevím. Nicméně teď se jdu sebrat a jdu se podívat ještě po lese, jestli tady najdu nějaký jiný stromeček, na kterém bych vám to ještě ukázal. Tady v té stráně jsem našel další douglásky, ty jsou o něco mladší a na nich je to krásně to puchýřkování vidět daleko líp, jo. I když už jsou to stromy docela velký, ale koukněte, hele, je to krásně vidět, hele. Vidíte to, jak vytejká ta smola? Ale šup. Tak. Na jedli jsem tady žádnou nenarazil zatím. Tak nevím, jak to dopadne, ale ještě jdu
ještě jdu dál. Tak, mám obrovský štěstí, našel jsem tady v lesíku jedli bělokorou, koukněte, a ty, a to bílý žilkování, a koukněte i na ten knínek, jak je krásně háďunkatý. Jo, takže takhle by měl vypadat jedle bez jakýchkoliv těch puchýřků, jo, co jsou na tom kmínku. Až nahoru. A vidíte, že je taková řídká, taková prostě, takový stromeček, skoro nic, jo. Jinak samozřejmě, když potom je ten strom jakoby větší, tak se to pozná podle šišek, jo. Jedle, tam má šišky, samozřejmě rostou z větvičky nahoru, když to douglaska má takový malinkatý šištičky, jo, takový prostě takový ostřepený, tady tam pěkně zůstávají a visí samozřejmě dolů. Nepoběžím ještě takový velký kus, abych vám ty šištičky natočil, protože vím, kde rostou velký stromy, ale to už po mě nechtějte. Já nicméně ještě furt dál a furt ještě budu zkoumat a furt budu hledat něco dalšího. Tak koukněte, tohle to je jedle kavkazka ze soukromé plantáže, ale je to jedle a podívejte, jak má krásný hladký kmínek. Jo? Tak, to je můj stromeček vánoční bude a ještě vám můžu ukázat, jaký mám stromečky na zahradě. To je jedlička, kterou já mám na svém pozemku a koukněte na ní. Tak jo, a jak je krásně hladunkatá, nikde žádný stroupeček. Ona je ta jedle hodně košatá, ale to je to z toho důvodu, že mi tenkrát utekly kozy a okousali to, takže ona jakoby zkošatila, a jinak by to byl prostě klacek, jo, oni ty jedle prostě nejsou moc hezký, když to nejsou takový ty kavkazky a tady ty, jo. Jo, takže to jenom abyste viděli, že ta jedlička opravdu má ten kmínek krásně hladkej a douglaska ho má, jak jsem říkal, s puchýřkama. Takže, pro dnešek to bude všechno. Popřeju krásný Vánoce, aby se vám výběr stromečku zdařil lépe než mýmu kamarádovi. Tady mi tvrdil ještě jednou, jak říkám, že měl nádhernou jedličku a přitom to byla douglaska, tak to je jenom takový, že prostě, že to člověk, který by to asi měl znát, ale bohužel stane se. Jo, takže taky se nenechte napálit, vyberte krásný stromeček a ještě se do Vánoc vlastně jednou uslyšíme, že mám pro vás v hlavě takový jedno video, který se taky váže k vánočním stromečkům, ale na to je zatím čas. Mějte se moc hezky.